I found this game on Roblox, and they said this is the scariest game about heads. And 10 levels I need to beat. Oh no, I see this. No. Okay, how scary it is. Oh, okay. I found this on Roblox. Why is it so creepy? I can jump on your head. Oh my gosh. Got scared the crap out of me. No other camping. This is creepy. Oh my god. I hear. Okay. Ah! What the? Nah! What the fuck? Hey, what the? I know. Oh my god. Yes! Wow! Stage 10 of first level is completed. That was scary. I hope this is not be also scary. Maybe for a 10th stage. Yeah, that's right. Oh hell no. Then why are there doors? Oh my gosh! Oh my gosh! This is no! I shouldn't go that way. I hope he's not gonna camp the door. Haha. Oh. But no. Yo! Oh my gosh! It's a creepy head! Who is playing this game is a noob like me and like you. No, no. I wanna try it. This is creepy, bro. And my skin looks cool. I got Robux today. Mám mluvit česky, lidi. To mi ty nebaví anglicky. To si dáš kozy ze mě. Haha, nevejde se. On pustil, OK. Co je to? Vyhrali jsme, stage 3, wow, stoj. Lidi, teleportujeme. To si děje, co to je, Ježiši? Lidi. Ale lidi. Já už někdo umřel tak rychle. To si děláš prvně. To si... Přestaň. Co to je? Počkej nějaká. Tady vyskočíme i hlavu. Haha. Co toho? Oj. Říká, to jsme viděli. Počkej, říkají, že to je tak rychle. Ne! What the hell did you say? Oh, second board. Gotta go fast. They say the places. To si děláš, přece mě. To jsem so fucking like no. Fuck, díky, já dám kvůli tebe o litru. Přestaň. To mě nebaví. On this... I have an idea. What is this? It's too fast, this boy.
Mám je konečně. My tam máme jít. Ne, tady je hlava. A oni tak i říkali, že tady je. Sáš pro mě. Ty jsou. Že tebe ještě jedna hlava. Ježiši, Kriste, tady to je fakt scary, jako je. Nic špatně hledneš. Co tohle? To ostatní už by si neviděli. To. A stočím. Pomoc. Čas sakry. Konečně! To bylo fakt horší. Co tady už mi dělal? Můžeme šejnovat skiny? Cože, jsem nevěděl, jste. Tady ta hra je tak horší. Level 4. Lidi, já se fakt bojím. Co to je já hlava? Ale počkej. Halo? Hlavo, co ti je? Halo, já jsem tady. Proč je milion hlav? Co to je, ježiště, kolik jsou hlaví? Tady to je velká hlava, krásná na ní hlavu. Cože, co čelo, fuj. Astronaut, fuj. Co umřel? Jest umřel. To si. To taky nejde. Říkej. Za mnou, já vím kudy. Může být hlava. Já nejsem. Mám řole. Mám tady. Jsme jít tudy. Budeme si utíkat. Lidi, tady je fakt hnusná hra. Jsem to našel na stop! Co to kámo bylo, kocoude? To vystrašilo najednou. To už je snad opět. Lidi, to se fakt ale budu příště bát. Já se budu lidi fakt bát, co je to? Ale žena! Mám tady hackera. Oh my god, boy. Žena! Žena, tady můžeš být. Já tady mám sklo, nic nevidím. Jo, tak to pomáhá, tak to mi hodně Stupid. Bla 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 ha ha ha. Tak nemůžu ještě jak musíme jít. Tady. Tak jít tudy, skočit, nevadí, jsem zbytý. Ty máš prime, vážiš. To je jako doopravdský prime. No. Kdo jsi ho koupil, sakra? U nás. To je neprodávají. Já chci taky jednoho. To je 30 korun, já chci taky nějaký. 130 korun. Já jsem žádný už neměl, tak asi, nevím, Žádný neměl. 8 raků. Okačem, sorry. A to miluji. No, we got...
Tohle je fakt scary lidi, já jsem vám říkal, já jsem pokračoval part 2, tady to bude ještě nemáme part 2, to musíme vyrobit. Takže tady máme Dead End. Spider-Man shoes. Ještě to je cesta, to je ona. Ne, já jsem v slepý ulici, tam nejde Spider-Mana. Sorry Spider-Mana, já chtěl. Nemůžeš lítat. Nemáš to, ani nejde lítat, ty křídla. Takhle musíš, já nejsi profí. Haha! Nesměj se, já se na to budu smát. Takže já jsem se podíval. Tak jeden, prosím. Jak jsem to udělal? Pokračujeme part 2, čau lidi. Ale ještě já jsem zapomněl rychle pro vás lidi. Čau lidi.